V současné době asi nejzajímavější pevný nůž od firmy Smith & Wesson mě zaujal okamžitě. Líbí se mi to tvarování rukojeti, ta relativně krátká čepel. Nemá ani milimetr navíc, to přesně do ruky. Patří do řady, to už jsem asi říkal, do řady Militarian Police, takže jasně pro ozbrojené složky a velmi šikovný takovej pěkný utliťák. Jmenuje se Shield. A já vždycky na téhle rukojeti okamžitě vidím takovou tu taktickou rukavici. Ta se tam určitě i vejde. Co si policejního a vojenského v něm je. Ale je to i pěkný EDCčko pro civila. Rukojeť GFN. Plastový pouzdro, taky nějak zvlášť, neplejtvali materiálem zbytečně a kovový klips.